Cykloturistika již k obcím Jižní Moravy neodmyslitelně patří. Na Jižní Moravě je k vidění tolik krás, že by je jeden těžko zvládl poznat bez pomocí kola. A tak se brázdění Jižní Moravy na kole stalo již neodmyslitelnou částí návštěvy jihomoravských obcí. Nejen pro turisty, ale hlavně pro místní obyvatele jsou cyklostezky velmi důležitou součástí života. V Dolních Bujanovicích pracují na jejich budování, přestavbě i údržbě. Nacházíme se na cyklostezce Dolní Bujanovice Novodvorské rybníky směr Hodonín. A po 12 letech mám z toho fakt radost, že se podařilo, že tady tento zhruba půlkilometrový úsek dokončíme v povrchu asfaltovém. Tak jak máme zbývající část asi 1,5 km po obec. Podařilo se nám získat i dotační prostředky ze Státního fondu dopravní infrastruktury, takže teď tady právě probíhá ta realizace. Ještě dneska by měli položit první vrstvu asfaltu a zítra by se vlastně ten povrch měl dokončit. Jak významná je cyklostezka pro občany? Je to hodně oblíbené, ta cyklostezka. Vidím tady teda nejen cyklisty, když je to určeno především pro cyklisty, že jezdí i do Kauflandu nakupovat a samozřejmě na procházky lidi hodně inliney, protože je právě ten povrch asfaltový a tady v této části taky teda bude, až po ten mostek, po ty rybníky, takže i tak víceméně na sport a pro volný čas, ale primárně je to určené pro cyklisty. Jak je celá akce financována? A tak celkově je ten rozpočet zhruba asi 4,5 milionu. 3,6 milionu je dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury a protože se to nachází částečně i na katastru města Hodonín, tak spolufinancuje i to město částkou asi zhruba 160 tisíc korun. Na vlastní oči jsme se přesvědčili, jak nádherné je přírodní prostředí v okolí cyklostezek u Dolních Bujanovic. A k opravě se chystá i jedna z dalších důležitých. Tak my máme ještě další cyklostezku v Dolní Bujanovice Starý Podvorov. Udělali jsme tu část po panelovou cestu vlastně po středisko Moravských naftových dolů a zhruba do poloviny listopadu by tady měla být provedena oprava povrchu. Na tady ty stávající panely by se měl dát zhruba 10 čísel povrchu, finálně by měl být asfaltový. Podařilo se na to získat dotaci z Jihomoravského kraje ve výši 50% a děláme to společně vlastně. Žadatelem dotace je obec Starý Podvorov, celé to úřaduje a my se na tom z větší části spolupodílíme finančně. Neméně důležitá je také oprava silnice mezi Dolními Bujanovicemi a Starým Podvorovem. Nejen pro plynulejší a bezpečnější provoz, ale také pro snazší údržbu silnice v zimě. Teď jsme na cestě mezi Dolními Bujanovicemi a Starým Podvorovem. A já bych chtěla poděkovat, jsem moc ráda za to, že správa údržba silnic tady provádí opravu povrchu. Takže to sfrézované dojde se nový asfaltový povrch. Už jsme potom několik let volali, takže jsme moc rádi i pan starosta ze Starého Podvorova, že se to děje. Doprava není přerušená, je to jenom na semafory a myslím, že někdy do konce listopadu mělo být hotovo, takže díky za to a dílo se určitě zdaří. Z přírody a silnice přemisťujeme před základní školu, kde se opravoval povrch před školou. O investiční akci jsme vám přinesli celou reportáž, nyní zde však stojíme a dílo je hotovo. Teď jsme zase zpátky před základní školou. A sice ne 1. září, to jsme to teprve betonovalo, ale 5. jsme tady střihli slavnostně pásku s dětskama, s žáky. A takže, jak vidíte, je to tady víceméně skoro dokončené. Ten povrch je tady nový betonový a s tím, že teda ještě dosadíme tady v říjnu kytky, aby tady byla ještě nějaká hezká zeleň a trávu a stromy. Takže ještě tady tento úkol tady na nás zbývá, ale jinak je to hotovo. Jaký byl důvod opravy? Tak ten původní povrch asfaltový, který tady slouží 40 let, už dosloužil, byl značně porušený, rozpraskaný, takže z důvodu i takové bezpečnosti chůze, protože tady se denně pohybuje kolem 500 dětí a zaměstnanců školy, takže jsme udělali nový, včetně kufru. Opraveno bylo také schodiště. Celá úprava byla financována ze zdrojů obce a celková výše investice čítala okolo 4 milionů korun. Bezpečnost dětí v obci je na prvním místě. A tak dolnobojanovští, nechce vám daří na vaší cestě ke zpříjemňování bydlení v této nádherné jihomoravské obci.